Máš skákat, jo? No. No to tady chci vidět, zajímá to, tak. Nebude. Nesmí skočit na držku, no. To se musíš otočit. Ještě kousek, ještě. No. 10 centimetrů. Jo. Skoč ze zhora je to, ne? To bude frajerka, protože to skončí. No, jsem takhle do těch vln, do toho proudu. Až budeš ve vodě, jak roztáhni nohy, on ti to zbrzdí, aby se nedopadlo až na dno. No, normálně to. Oh!